Svět chora a jsme zrbalství dnes 4 gram. Vyhud batov vůf souplex. Má jako vůf Thank you.
krávy. Tohle jste... Není... Pošlá klipa. Můžu to... Můžu to stát tvrdit dolů. Jo? Ty chodou počuji fajn, jestli do prvého magazín. Minimálně a hrambovo. Fajn, to v magazíně jsou... Malbo. Oh my god. Fortuner PX 24. Když já mám to. Strelnica, maka je ta strelnica. To mám če. Úplně prodávečka. Fajt, když se mě. Ale v magazínu je tak kůžto. Oh.